Ano. Paměť národa, dobrý den. Jsme spustili centrum pomoci. A takhle obvoláváme ty naše pamětníky, jestli náhodou nebo nepotřebujete. Třeba nakoupit potraviny nebo vyzvednout léky. Užívám i na rovnou dezinfekci a rukavice. Proto já vám přesně volám. Doušku, že nemáte. Určitě vám můžeme doušku přivést. Já moc rádi. Pomoc nějakou podporu. My máme dobrovolníky po celé republice. Zase chodit bez náhodku.